Takže ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videa a dnešního videa bude, jak vypadá knihovna Blatna. Čo je Harry? Tady máme Harryku. A tady jsou takový komiksy. A jo, takhle. Ale je tu i něco pro lidi. A tady máte klub tigrů třeba. Železný strážce, Ďáblová hora a tak. Tady je klub záhad. Je to prostě hodně dobrý. A doporučuju. A kdo má rád Minecraft, tak tady má Minecraft takhle. Vetřelce z Minecraftu. Tohle. No, ježiš, to není Minecraft. Ne. Ale rozhodně doporučuju. A koho zajímá Monster High? Tak tady to mám doma stejnou úplně. Jo, fakt. Je to máme ségra. Tady je další oddělení. A samozřejmě tady máme deník. A celý bok z deníku, páté kolo uvaznu plnit, je prostě tady a ještě a tady máme Narnie, jo, prosím, Harry Potter, Star Wars, prostě tady je to prostě boží. A kdo má rád horory, tak doporučuju tuhle knížku Hororové příběhy. Tady máme knížku takhle na stole. O prskovi, to by se vám možná mohlo líbit. A nemáš náhodou malovat knihovnu? Mamiške. No? Já jsem v knihovně. No? Jo, tady je úplně pre. Takovou džínu. Jo, a na to ještě mikinu. Jo, prostě. Super. A tamhle vzadu je úplně oddělení dětských, ale tam radši nepůjdem. Mami. Takže já doufám, že se vám video líbilo a u dalšího videa zase čau.